Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ze svého studia. Chtěl jsem se s vámi dneska podívat na tady ten arkádový automat, který máme tady ve studiu. Máme ho vlastně ve studiu s Petrem, kde natáčíme podcast Off Topic Talk Show. A vlastně pro hosty je to takový zpestření, že když je tady nějaký host, tak vlastně hraje s náma jednu hru. K tomu se samozřejmě dostanu, mám tady výsledkovou listinu. Pokud ten podcast jste neviděli, tak se samozřejmě mrkněte, dole v popisku je odkaz. Budu rád samozřejmě za odběr na tom kanále. Ale teďka tady nejde o podcast, teďka tady jde o ten arkádový automat. A já ten arkádový automat jsem vlastně chtěl už od dětství, když jsem jako malý kluk chodil hrávat tady ty arkádové hry na kolotočích, vždycky přijela maringotka jednou za rok, dostali jsme 2 koruny a šli jsme hrát tady tyhle ty hry. Bylo to úplně takový super pocit, prostě být tam s těma velkýma klukama a prostě hrát ty hry, předhánět se, kdo má lepší skóre a tak dál. Říkal jsem si, že jednou bych ho chtěl a zhruba před 13 lety jsem vlastně si ten malý sen začal plnit tím, že jsem sehnal ten korpus vlastně pro ten arkádový automat. Původně to bylo samozřejmě, nebudu se zabíhat do detailů, ale byl to prostě klasický arkádový automat, samozřejmě znehodnocený, bez desky, byl tam jenom z kabeláží, bohužel už nemám moc k tomu žádných fotek, ale prostě bylo to vevnitř úplně zničený. Já jsem si tenkrát řekl, že do něj dám počítač, budu to samozřejmě emulovat, protože to bylo mnohem jednodušší, tak aby to fungovalo. Jenom pro začátek je tam staříčký Intel Celeron 2,4 GHz, běží to na 1 GB paměti a je tam 40 GB disk. Běží to na Windowsech XP, není to úplně ideální, ale jako funguje to. Za tu dobu nespadly ani jednou. Samozřejmě to není připojené na internet a nemá tam žádný service pack, nic. V podstatě je to jenom holý zařízení a v podstatě se ani jako launcher se používá ten samotný systém nebo samotný ten emulátor s tím frontendem, který tam je, který vám ještě za chvíličku ukážu. No a takhle vlastně jsem se dostal k tomu automatu. Koupil jsem ten korpus, udělal jsem ten vnitřek a už tenkrát jsem si říkal, že bych ho chtěl vylepšit. Už to nebylo, má to několik problémů samozřejmě, o kterých vím už od začátku, ale tenkrát jsem si říkal, to někdy později vyřeším a bohužel, jak to tak většinou bývá, tak automat se dal na zhruba nějakých pár let prostě bokem, občas si na tom někdo zahrál a docela mě to mrzelo. Pak jsme to vytáhli teda kvůli tomu podcastu, nebo on tady byl furt, teda, ale jenom jsme ho oprášili a začalo se zase na něm hrát. Což jsem si říkal, že by bylo fajn se k němu dostat a vlastně ho upgradeovat. Takže pojďte se jenom na to podívat, bude to tohle na 2 díly, vlastně to rozdělím asi tady tu sérii z toho udělám a v tomhle prvním díle vám ukážu, jak to vypadá, zasmějem se tomu. A pak vlastně, když tak uděláme ten upgrade, bude tady určitě nějaký kovopráce, možná něco se dřevem, samozřejmě nějaká elektroinstalace a tak dále se tam udělá. A samozřejmě si to můžete poskládat i vy, protože ty komponenty, které k tomu mám, tak jsem koupil samozřejmě na Alíku, jak jinak. Dneska už se to vyrábí za pár peněz, tenkrát nic takového nebylo. A no, tak jdem na to. Vám vlastně představím celý ten automat, je to klasická konstrukce, dřevotříska, ale je to originál. Myslím si, že maximálně jsem doplňoval tohle sklo, je to nedodělaný, je tam prostě z druhé strany papír, to vám ještě potom ukážu, neměl jsem tenkrát plotr a vlastně jakýkoliv tisk byl s tím low costem, dělal jsem to samozřejmě z nějakých starých věcí, co jsem někde měl, tak jsem prostě neměl na to, abych to nějak polepil, chtěl jsem lepit i boky a chtěl jsem si tady udělat nějaký svůj sticker vlastně na tu přední stranu. Kde je pod tím umístěná trubice, která je tenkrát z počítače, reaguje na zvuk, to znamená, já mám teďka samozřejmě tu hru slumenou, protože licence by to nedovolovala,
Takže když hraje nebo hrajete vy, když hraje hudba nebo vy hrajete, tak samozřejmě podle tohoto blíka reaguje to vlastně na zvuk. No, jinak klasická konstrukce, dvoupáčková, 6 ovládacích prvků pro dva hráče, tlačítko Player One, Player Two. Tak teď se nám to nějak rozostřilo. A tady byl původní mincovník, který jsem si teda pak taky upravil. Já vím, že to moc neuvidíte, já vám to zkusím trošku zesvětlat. Tak, tady je původní mincovník, který jsem si upravil tak, aby samozřejmě ty mince bral taky. Zase úplně triviálně, jednoduše. A vzhledem tomu, že jsem to všechno dělal se zbytků, tak to i tak vypadalo. Je to funkční už teda zhruba nějakých těch 12 let po dokončení, 13 let to začalo tím korpusem. Tady nahoře, já nevím, jestli tam uvidíte tam. Jo, tady nahoře jsou tlačítka, které jsou záměrně takhle zezadu, slouží vlastně pro zapnutí. Pak tady máme coin first player a coin second player, to znamená mince pro prvního a pro druhého hráče. Pak je tady pauza a to už vám ani neřeknu. Jo, vyskočení z hry, ukončení hry. Tak, všechny ty tlačítka jsou naemulovaný. A stejně tak funguje i ten mincovník, který v podstatě tam je mikrospínač, který se sepne, když tam hodíte minci a jednoduše řekne díky emulaci klávesnice, řeknete hře nebo tomu emulátoru, že byla vhozená mince. Teď tam samozřejmě vidíte Street Fightera. Já si myslím, že někteří z nás nebo z vás už poznají. Je tam 17-palcový LCD monitor, protože bohužel CRTčko, jako co si budeme povídat, ten žere trošičku víc. Takže je tam 17 LCDčko a jede to v rozlišení 640x480. S čím se potom pojí vlastně problém, proč jsem koupil ten emulátor nebo víceméně ten Pandora's Box, který mám k tomu z toho AliExpressu jako náhradu za ten počítač, protože ten už má samozřejmě taky jako svoje za sebou. No a když jsem mluvil vlastně o tom off-topic talk show, o tom podcastu, tak tady máme výsledkovou listinu, kdo tady všechno byl, to znamená Vojta Richter, Richard Belšík, Bežla, Zdar, Láďan Čítel Zibura, Vladislav Zibura, určitě všichni znáte, Jirka Hilgard, šéfredaktor Foodu dneska, Michal Zajaček, fotograf, Foresta Barbora, život dodávce, to je Petr, Martin Písařík určitě znáte taky, jsem trošičku dole, Honza Grmela a Igor Brezovar. Samozřejmě pokud byste chtěli vidět ty rozhovory s nima, tak se klidně podívejte. No a to je akorát jediný, čeho lituju, že jsem to tenkrát, protože to bylo přilepený, říkal jsem, nechci ten korpus zničit, tak jsem to tam bohužel navrtal. Ale to je jediný můj zásah do venkovního korpusu, který jsem udělal. Tak se jdem podívat dovnitř. Tak, tady vám akorát ukážu, jak to vypadá. Tady jsou vlastně dveře, tady je USBčko, kdyby bylo potřeba něco nahrát nebo případně klávesnici připojit. A tady jsou dole akorát přívodní kabely. Tak upřímně říkám, že z toho mám docela strach. Já to minimálně tak těch 12 let určitě neotvíral. Takže čekejte prach, čekejte tam jako všechno možný, možná na nás vyskočí nějaký pavouci a uvidíme. Jo, ještě další věc, tak tady byly klíče, ne už když já jsem to kupoval. Vepředu taky jsem koukal, že je vlastně na vybírání kasy, ale ten klíč jsem asi někde ztratil, to jsem si tam potom dodával já svůj, takže... Tady se podívejte, jak to vypadá. Jsem to upravil a stmavil. No a v podstatě o co jde, je tady prostě klasická deska z počítače, procesor, 2512 ramky, tady grafika. Tyjo, proč je tady síťovka? No nikdy to prostě připojený na síť snad ani nebylo, co já vím. Pavučinka. A zvukovka, a to už taky nevím proč. Nevím, prostě asi mě zůstal nějaký sound blaster někde nebo něco a tady je vlastně repráček, který byl možná, bylo to bluetoothový? Charge audio, ne, to nebylo bluetoothový, to je jen přes USBčko napájený do 3,5 jacku. Takže to, no a tam vzadu vidíte 40GB disk Seagate Barracuda a tam jsou takové moje halabala převodničky, které jsou právě proto, aby fungovalo nebo to emulovalo tu klávesnici. A tady je ten kámen úrazu, já vám to zoomnu, pak vám to ukážu v detailu.
Tak a tam to vidíte krásně, na čokoládku připravený interface z PS2 na ty spínače, vlastně, který ovládají tu hru doprava, doleva a všechny ty tlačítka, co tam jsou. No a tam je hlavní ten problém, protože PS2 umožňuje stisk maximálně 3 kláves současně. To znamená, je tam velký problém, když hráli dva vášniví hráči, tak zaraz, tak to prostě většinou začalo prostě řvát, že ten buffer přetekl a prostě to, ty klávesy nezareagovaly. Takže úplně ideální pro dva hráče to taky nikdy nebylo. Sice základovka přidělaná je, to jsem řekl trošku možná blbě, ale samozřejmě ty karty jako grafika, síťovka, nevím proč tady vlastně je, a potom ještě ta zvukovka, tak ty přidělané nejsou, ale ono to dovoluje nějakou manipulaci vzhledem tomu umístění, jak jsou takhle v podstatě z vrchu, akorát nějaký převážení, to by byl velký problém. Což je taky jeden z důvodů, proč já to teďka chci předělat, tak aby se to dalo bez problému převážet bez nějakého poškození. Tady je ten monitor, je to klasická 17, 19, aha, tak se vám omlouvám, to budu muset do začátku napsat, tak je to 19. Ale ono to je vcelku jedno, je to normálně klasický LCDčko a je tam klasický LCDčko, jenom přidělaný nastříkaný přední rámeček, tak aby to nebylo přes to sklo vidět. A tady je potom jenom kontroler k tomu ovládání těch světelných trubic. No, co pak tady máme dál? To už si ani nepamatuju. Tak, jo, tady mám z plastu udělaný vlastně takovej držák, kde je dole mikrospínač, tam hodíte prostě tu minci a on jakmile propadne, myslím, že to dáš od 2 koruny, tak to sepne ten spínač a emuluje to vlastně hození mince do toho původního mincovníku. Takže to takhle vypadá, tady už asi nikdy nic není, nikde není. A tady vepředu vlastně, tady v té krabici, teď vidíte, ta z druhé strany je mincovník. No, teďka vlastně tady ta přední část s těma tlačítkama, tak je oddělávací, ale já budu muset přijít na to, tam byly nějaký zámky, myslím. Jo, mám je. Tak, jeden a druhý, ty se otvírají tady vlastně zezadu. Jo, mám to. No a vy to vlastně potom celý takhle vyklopíte. Tady máte tu nádheru a dá se to vlastně vysunout. Je, hele, 2 koruna. Já jsem hnedka bohatší. Tak, no a tady vidíte tu celou nádheru. To jsou v podstatě akorát mikrospínače, které jsou namapované na různé klávesy. Když jsem kdysi dávno zkoušel, co jaká klávesa je za znak a prostě akorát jsem si to napájel, navedl jako přechodku prostě na čokoládu, z toho důvodu, kdyby se nějaký tlačítko rozbilo, protože tam to bylo samozřejmě napájený taky napevno na prase, to jsem tenkrát i nějaký tlačítka k tomu i dostal. Zapomněl jsem říct docela důležitou věc, že původně za celý ten korpus já jsem dal tehdy, před těma 13 lety, což je rok 2009, no a slavil jsem to myslím 2010, když se podíváte na YouTube a dáte si moje videa úplně od nejstaršího, tak jsou tam myslím 2 nebo 3, kde je právě ten automat, kde už byl složený a s kamarádem jsme ho tady zkoušeli, to už bylo v podstatě jenom vychytnaný nějaký detaily. Takže já jsem si to udělal tak, že ty tlačítka jsem plánoval potom předělat normálně na koncovky, na svorky a celý bych to předělal. Bohužel jsem se k tomu nikdy nedostal. Takže toto je vlastně celý vnitřek toho počítače nebo toho arkádového automatu. Tak jinak tady tenhle ten frontend, je to teda malá, jak jste viděli, je to frontend právě pro tady tohle zařízení, je to i s emulátorem, je to asi tak to nejlepší, co jsem tehdy sehnal, bohužel už neřeknu vám verzi, možná se vám na to dokážu tady na nějaký info podívat. Výhoda je v tom, že to umělo i jukebox.
To znamená, vy jste si tam mohli zvolit, jestli chcete arkád, jako ty hry, nebo i jukebox, myslím, že se tam dalo dohrát ještě něco. Upřímně moc jsem to neprolízal, doufám, že se teďka nezapne nějaká písnička. Už jsou tady právě vadný nebo poškozený mikrospínače, to znamená nějaká úprava tam je důležitá. Proto to taky jedna z věcí, proč to chci upravovat. Tady byl jukebox a tady jste normálně si mohli pustit písničky. Jo. Takže tohle to bylo super. Mohlo se to zapnout hnedka ze startu, vím, že tady bylo ještě game list, no, jestli chci všechny hry, tak tady byly prostě to, co jsem tak někde pozháněl, nějaký romky, tohle jsou zrovna Mahjong, nebo jak se to říká, ale prostě máte tady fakt všechno možný, jo, to, co jsem prostě pozháněl na netu, když budu doprava doleva se listuje po stránkách a nahoru dolů jednotlivě. A tam ten Mahjong všude, Mahjong. No prostě tam toho mraky. Ne všechno funguje, některé ty romky jsou třeba na jiný typ ovládání, to znamená buď na volant nebo na něco jiného, ale samozřejmě to se nedalo zjistit, já jsem to někde stáhl a nikdy jsem se k tomu nedostal, k tomu, abych ty hry všechny vyzkoušel, to ne. Spíš jsem hrál tak jen to, co mě vždycky zajímalo. Pak jsem si udělal nějaký game list, kde byly prostě ty nejhranější a tady byly prostě takový ty ověřený klasiky, které se daly hrát nejčastěji, abych to nemusel hledat. No jinak, když vám ukážu teda, jak to, že to je skutečně Windows XP, tak já jsem si připojil tu klávesku a teďka vidíte, To jsou legální Windows XP profesionální, tady máme ještě koaštítek, tak, špatná klávesa, tak a když jsem se tam chtěl dostat, tak jsem musel zapnout Explorer Exe. No asi tak softwaru všechno, co se týče výkonu toho počítače, tak opravdu to bez problému stačilo. Ten Celeron 2.4 a všechno tohle, i když je to emulovaný, tak to jelo úplně perfektně. Jediný co vám můžu říct, tak spíš ze zkušenosti, že vím, že předtím, než jsem to měl tady v tomhle automatu, tak zkoušel jsem ten emulátor normálně na počítači hrát. Vůbec mě to nebavilo. Ty hry mě nebavily, nebylo to ono, prostě jako toho automatu nestojíte, nebo dneska už se dělají poloviční ty automaty, takže třeba nesedíte, tak to není ono. Takže stáhnout si to můžete si to zkusit zaemulovat na počítači, taková nostalgie, ale nebaví to. Jakmile u toho stojíte, prostě zapnete si tu hru a můžete pařit, tak je to prostě neskutečný. No a ještě, když vám jenom v rychlosti ukážu, jak se teda paří, tak si zapnete jednotlivou hru, nainstaluje se nebo spustí se ta romka, teďka v podstatě potvrdíte v tomhle případě teda, buď máte dát OK, anebo dát joystickem doleva a doprava, tím se to zapne a je to načtený. A teďka buď hodíte minci, jak jsem vám ukazoval, tak je tam vlastně spínač na tu klávesovou zkratku nebo na tu klávesu, která emuluje vhození té mince, anebo vzezadu si stisknu prostě tu klávesu nebo nějaký to tlačítko pro vhození té mince pro toho jednoho hráče. Takhle si můžu přidat. A teď mám samozřejmě vyplay zvuk, protože nevím, jestli by to úplně... No, ten mikrospínač je úplně v háji. Tak. A paříte. To prostě je úplně super. A fakt jako, když tady u toho sedím, nebo teda stojím, tak ještě s těma zvukama, tak je to prostě něco jiného, než to hrát u počítače. Je pravda, že ta 19 není úplně ten monitor tak ideálně dokola, jak třeba u těch CRTček, ale i tak to vypadá úplně perfektně. A kdybych vám to možná neřekl, možná to ani nepoznáte. A zase je to jenom o těch hrách, které si tam nahrajete, o těch romkách,
který máte dostupný, a jak říkám, tam je to ta licence po nějakou dobu, pak už je to bez problému hratelný, nebo si to můžete stáhnutelný. A s tím rozlišením 640 na 480 si myslím, že to je tak ideální. Já nepotřebuji žádný vyhlazený hrany u toho, i toho automatu, aby to vypadalo fancy, ale prostě chci tady mít krásné kostičky a užít si spíš tu hru. A teď mi to už moc nejde. Takže tak. Jinak mimochodem, co se týče tady toho hraní, tady tak hrajeme tady tuhle ulici 64. ulice, tuhle hru 64. ulice Detective Story, tak tu hrajeme právě v podcastu Off Topic Talk Show s hostama a hraje se vždycky na jednu minci, kdo jak se dostane daleko. Tak. A takhle. S tím zvukem je to samozřejmě o něčem jiným, ale je to úplně boží. No a tak já se to vlastně chystám tady tohle z toho předělat, hlavně tady ten vnitřek, ne že bych se v tom nevyznal, ale už mě to prostě štve, mám koupený nějaký lepší zařízení, který by proto bylo vhodnější, tak vám teďka ukážu a vlastně pak se v dalším díle pustím přímo do té úpravy, nebo vyhodím všechen ten balast a nahradím to něčím pořádným. Tak teďka vám ukážu vlastně, za co to budu měnit. Tak. Je to celý set, link máte když tak v popisku nebo odkaz, kdyby vás to zajímalo. Samozřejmě vyrobit si nějakou bednu doma není problém. Ale nejdřív já se dostanu k tomu nejdůležitějšímu, a to je vlastně, proč jsem kupoval tady tuhle verzi. Je to samozřejmě klon, co si budeme nalhávat, není to originál Pandora's Box, ale je to klon a je to verze DX. Je to z toho důvodu, že dneska už jsou novější. Už tam mají 8000 her, prostě stejně nesmysl to někdy jako odehrát všechno, ale podporujou jenom širokouhle rozlišení na monitoru. Díval jsem se samozřejmě jenom zběžně, nějak jsem to neprocházel a bohužel to nelze ani ten VGAčkový výstup přepnout do 4:3. Takže tato verze DX je sice horší, v tom, že má jenom 3300 Hz, bych chtěl vidět, jestli to někdo odehraje, takový ty nejznámější tam samozřejmě jsou taky, ale na VGAčku to dokáže pustit 640 na 480, což je ideální rozlišení pro tady tyhle arkádové hry. No samozřejmě už tady máte dneska USBčka, HDMIčko, což už je sice super, no ale tak to já zrovna nepotřebuju. Máte tady už potom výstup, interface na ty jednotlivý spínače. Pak je tady samozřejmě napájecí adaptér, ten má 12 V 2 ampéry, nějaký manuál, samozřejmě ten budete potřebovat pro zapojení. No a musím vám ukázat, co jsem si vybral, co se mi strašně líbilo. Ale to byly tady tyhle joysticky. Bohužel nesedějí do těch původních děr, protože tam ty mají nějaký úplně jiný, nevím proč, možná prostě starší výroba. A tady s těma kuličkama. Samozřejmě červená a modrá. Úplně perfektní, jsou osazený, prostě nachystaný to mají opravdu pěkně. Výhoda v toho, že celý ty rozvody už jsou s konektorama, máte ty tlačítka budou podsvícený, takže tady máte prostě už normálně podsvícení, mikrospínače navíc, tím jednotlivým spínačům, protože tady jsou jenom ty těla. No a ty těla, jak jsem říkal, tak jsou v podstatě podsvětlené. Je to plast, ale nedivte se, on i ten původní je plasták taky. Jo, tady samozřejmě je trošku ten chrom, asi se to časem vošmatlá, ale mi to úplně jedno. Hlavně, že jsou průsvitný, nebo jako tady tak. To není, že se chce pánovi jít na záchod, ale to je v podstatě, jakože chce hrát jeden hráč, tak. Já jsem se nějak do toho zakoktal, takže je tady všecko a tohle já se teďka budu snažit nabastlit do toho. Sami už vidíte, že to nebude nic složitýho. Tak viděli jste, jak jsem si splnil svůj dávný sen, dětský sen, a samozřejmě to bylo, není úplně ideální, vy, kdo se v tom vyznáte v elektronice, tak víte, že to není úplně správně všechno udělané. Ty kabely, které tam jsou, tak nejsou úplně vhodný. Tyhle k těm spínačům, co tady byly, tak ty byly původní, mám pocit. Už si taky nejsem jistý, ale samozřejmě nesmí být napájený. Je to z toho důvodu, že tam jsou vibrace, stejně jako v autě, a prostě může dojít ke studenému spoji. Což se tímhle s tím eliminuje,
ale prostě tenkrát jsem to chtěl rychle udělat, ať to funguje a že to prostě časem předělám. Bohužel 12-13 let uběhlo a nikdy jsem se k tomu nedostal. Viděli jste, že ten automat funguje, nebo fungoval doteďka, fungoval bez problémů. Já už ho ani zprovozňovat nebudu. Kdyby vás někoho zajímalo, co tam bylo, jaký tam byl emulátor, jak to fungovalo, dá se to fakt jako jednoduše stáhnout a nahrát. Ty hry, pokud mají, myslím, že pokud se nemýlím, víc jak 30 let, tak jsou tam, tak je můžete legálně používat, ty hry. Nevím, jestli úplně všechno, nikdy jsem to neřešil, většinou jsem to stahoval od z Ameriky, kde vlastně tady ty romky měli k těm hrám. Legalitu nechám na sobě, na svém svědomí, ale nebo na vašem posouzení, klidně mě k tomu napište. Jsou to staré hry, nikdy tam nebylo nic novějšího, taky vidíte, co na tom je za počítač, anebo co tam bude. Takže tuhle tu stránku já jsem si jako de facto jsem v klidu. A co se týče vlastně teďka té stavby, co mě čeká, tak první, co bude, tak samozřejmě vyhodit všechno pryč. Potom tady z toho kontrol panelu, tak odstraní vlastně všechny ty tlačítka a už jsem si teda zjistil, což jsem si nebyl úplně předtím jistý, ale teďka koukám, že oni tam jsou taky dodělávaný, takže možná tam budou dírky na ty původní joysticky, protože tady jsou převrtaný. Já nevím, jestli jste si toho všimli, já vám to takhle zkusím. A vidíte, toho jsem si tenkrát nevšiml, a moje oči. Moje boko. Tak. A dívejte. Tady jsou normální klasický dlouhý šrouby, jsou převrtaný a tady vedle jsou vidět dírky, jak to mělo jiný rozměry. Takže možná s těma joystickama to nebude až tak tragický, jak jsem se bál. Je to věc, která mě se tady prostě jako líbí, že tady je, že tady funguje, ale chci, aby fungovala aspoň spolehlivě. Takže pojďte se mnou vydat na tu přestavbu, která bude teda dalším, možná jednom, dvěma dílům, nevím, jak moc času tomu budu schopen věnovat. Ty další díly už budou méně kecací, víc dělací a já doufám, že se vám to video líbilo. Doufám, že mě třeba k tomu něco napíšete, jestli vy jste taky chodili do těch maringotek, pokud jste ročníky zhruba jako já, nebo samozřejmě starší a hrávali jste tam nějaký hry, klidně mě napište, jaký hry a jestli vás to třeba láká si znova zahrát na nějaký takovýmhle arkádovým automatu. Tak jo, já říkám, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, poprosím vás, dejte mi sem like a odběr na to, pokud ještě nemáte. No a se vám rád uvidím u dalšího videa, ať už u toho automatu, nebo u čehokoliv jiného. Mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří.